Ráno přišla SMS-ka, čekala v ní jedna věta. Možná zítra, možná dneska, možná zítra, možná dneska, možná zítra, možná dneska nastane váš konec světa. Číslo toho, kdo ji poslal, nebylo v mém adresáři. Někdo ze mě dělá osla, někdo ze mě dělá osla, někdo ze mě dělá osla a jako Bůh se asi tváří. Mažu všechny SMSky, zmizela i tahle věta. Ještě chvíli bylo hezky, ještě chvíli bylo hezky, ještě chvíli bylo hezky a pak nastal konec světa. Přišla SMS-ka, čekala v ní jedna věta. Možná zítra, možná dneska, možná zítra, možná dneska, možná zítra, možná dneska nastane váš konec světa. Mažu všechny SMSky, zmizela i tahle věta. Ještě chvíli bylo hezky, ještě chvíli bylo hezky, ještě chvíli bylo hezky, ještě chvíli bylo hezky, ještě chvíli